Ahoj, Verčo. Ahoj, dobrý den. Pojď se nám prosím představit, kdo jsi? Tak, jmenuji se Veronika Vaňáčková, mi 44 let. Do Lysé nad Labem jsme se přistěhovali s manželem před 12 lety. Máme dva kluky, vystudovala jsem na Univerzitě Karlově obor ochrany životního prostředí a pak jsem odjela do Francie, kde jsem vystudovala studijní obor posuzování vlivu na životní prostředí a řízení environmentálních projektů. Ve Francii jsem žila, pracovala, studovala, je to moje srdeční záležitost, mám to tam moc ráda. Mám ráda hudbu, divadlo a s rodinou jsme aktivní v lyském skautu. Co tě přivedlo na kandidátku Lysá nás spojuje? Já se o komunální politiku v Lysé nad Labem zajímám už 8 let. Dělala jsem vedoucí komise pro životní prostředí a když mě Karel Marek oslovil s tím, jestli nechci jít na kandidátku Lysá nás spojuje, tak to byla pro mě velká čest, protože Lysá nás spojuje není jenom těch 15 lidí na listině, ale je to neuvěřitelná parta skvělých pracovitých lidí, včetně tebe, Míšo. Je to tak? To nebylo dohodnuté. Takže pro mě je velká radost podpořit toto uskupení. Prozraď mi, Veroniko, čím si myslíš, že právě ty můžeš pomoct ve fungování našeho města? No, já předtím, než jsem se začala věnovat výuce cizích jazyků, jsem pracovala na Ministerstvu životního prostředí a ochrana přírody, životního prostředí mě zajímá, zajímají mě příklady dobré praxe a vlastně zajímám se o to, co se děje ve městech podobně velkých, jako je Lysá nad Labem a fascinuje mě, že vlastně Lysá jde trošku proti proudu aktuálních trendů, například příklad dobré praxe, nemusíme chodit daleko v Milovicích, tam vznikly krásné josefovské tůně ve Staré Lysé Mokřad a my jsme tuto možnost měli také, aby tento přírodní unikát byl u nás v Lysé nad Labem, ale bohužel vedení města se rozhodlo jinak a toto místo nechalo vysušit a zničit, což je velká škoda, ačkoliv to bylo místo, kde byl výskyt desítky druhů ohrožených živočichů. Tak to mi líto. Ono i hospodaření s vodou celkově, ta koncepce ještě má rezervy, protože když se dělali konstrukce ulic, tak nebyla brána v potaz možnost využití dešťové vody, nebyly zde umístěny retenční nádrže, které by sloužily k zachycování dešťovky, ta mohla pak sloužit k zalévání jako užitková voda. A vůbec je to slabina voda v Lysé, i to, co nám teče z vodovodních kohoutků, tak jako pitná voda, tak není příliš dobrá a většina domácností používá filtry. Tak tady vidím velký potenciál, kde je to zlepšovat. Pojďme si představit, Veroniko, že jsi v nadcházejících volbách uspěla a měla si možnost podílet se na vedení města. Jaký projekt nebo změnu by si lidé měli před dalšími volbami spojovat právě s tvým jménem? No, s mým jménem asi konkrétně nic, protože já pracuju v týmu Lysá nás spojuje, všichni za jednoho, jeden za všechny, takže to myslím, že není úplně potřeba, ale ráda bych se angažovala v těch oblastech, které jsem zmínila a byla bych moc ráda, aby v Lysé už nevznikaly projekty nesmyslné a zbytečné finanční investice, které nemají hlavu ani patu. Jaké osobní ponaučení ti přineslo sledování současného vedení města? No, ponaučení. Asi trpělivost růže přináší a vlastně v posledních letech jednání zastupitelstva to byla esence arogance a nezájmu vůči směrem k občanům, kteří se snažili vyjádřit svůj názor, což si myslím, že je velmi špatně. Ale na druhou stranu jsem hrdá na zastupitele Lysá nás spojuje, protože ty i v těch výpjatých situacích reagovali velmi adekvátně, kultivovaně, konstruktivně a slušně. Jedna důležitá otázka na závěr, točená nebo kopečková? Těžká otázka. Tak asi kopečková a oříšková. Děkuji, Veroniko. Chceš nám ještě něco říct na závěr? Já děkuji za pozornost a chtěla bych poprosit občany Lysé nad Labem, přijďte k volbám. Díky. Děkuji. Ahoj. Ahoj, nashledanou. Hezký den.